Zdravím vás z Klokočné. Tato obec se nachází v okrese Praha Východ, zhruba 6 km od Říčan a 20 km od Prahy. Dle posledních údajů zde bydlí kolem 278 obyvatel a jedním z nich se nyní můžete stát i vy. A to právě proto, že tento rodinný dům na téhle skvostné zahradě může být nyní váš. Rodinný dům, jehož kolaudace proběhla v roce 2008, vám nabízí celkem dvě obytná podlaží, přičemž prvnímu dominuje obývací pokoj, volně propojený se zařízenou kuchyní. V druhém podlaží pak najdete dvě ložnice, koupelnu a velký pokoj, aktuálně sloužící jako pracovna a místnost s kulečníkem. Dokonale upravená zahrada nabízí včetně zastavěné plochy velikost přes 2000 metrů čtverečních a možnost přikoupení další navazující parcely o velikosti téměř 640 metrů čtverečních, na které je aktuálně postavena samostatná garáž. Veškeré informace o tomto domě najdete na www.dom-klokočna.cz a já se na vás už teď těším osobně na prohlídce. Mějte se krásně!